A tak mám tu dalšího nachystaného. Ten není jinak nahlý. Au. Ten by se dal. Akorát, že... Jen jak jsou na vrchu ty bukové haluze, potřeba by ho dostat. Nechci ho dávat moc doprava. Tam, protože by spadl by zbytečně hen tam, kde si do těch buků a do toho. Potřeboval bych ho tak, jak je hen ten smrk, tady dostat, ale to asi nevím. Jestli projde hen přes ty tenké haluze, tak jestli ho tady ty silnější neodkloní a doprava, to nevím. A nebo se také může stát, že na těch horních haluzách ho to stáhne do toho buka a bude to v prdeli. No to uvidím. Takže tady není místa vůbec. Takže to, včel to mám i podřezané. Takže včel to jenom zaklínuju a uvidím, jak půjde. No. Kdyby zůstal na té krajní haluzi, tak mám tady ještě za ním ještě dva přijdu dělat. Tak těm by se to mohlo když tak pomoct, ale radši bych to zhodil zrovna. No uvidím. Takže vajkaj buchnu a budu asi utíkat někde. Že moc tady není placu na toho čumování. Nevím, nevím, jak to dopadne. Jsi se tam trochu opřel. Musím dát dva na sebe. Třeba to utrhne. Křupe s ním křupe, no. Tak. Tam musí ještě čárnout. No, ale to asi nějak nenatočím, takže to vypnu a čárnu tam, protože tady nějaké poskakování ještě z telefonu toho není. Tak, opřít se opřel pěkně. Že tam ještě čárnu a zkusím, třeba se to povodí a... Ale už to moc nedrží. Tady kůsek. A jo, ještě by se to mohlo. No.
Nic. Musím to vypnúť a zbytek bohužiaľ až potom. No, to je tak, jsem říkal, opřel se o ty bukové haluze a stojí. No. Zaklínovaný tam je. Je to vidět jen. Vedle. Tak nejak. A zase je to tam, kde si v tom bordelu. Měl by vedle buka, tam někde. Do těch míst. Fuj. Tak, teď ve vzduchu to bude. Jo, jo.